Dámy a pánové, je mi ctí a potěšením, že naším dalším hostem je velká postava českého dostihového sportu a také života koní, pan Václav Chaloupka. Pan Václav Chaloupka, teď abych to neřekl blbě, vy jste vyhrál Velkou Pardubickou třikrát nebo čtyřikrát? Čtyřikrát. A jednou pěšky. A jednou pěšky. A třikrát na Korokovi? Třikrát na Korokovi, ano. A Korok je velkolepá jaksi báje českého dostihového světa, ale já když jsem hledal na YouTube třeba Korok, jak jsem ho tam skoro nenašel. Vážně? Nebo málo. Mm-hmm. Ale měl byste to možná říct, protože myslím si, že samozřejmě mladší lidi to možná tak neznají, ale to je jako pohádková figura, nebo celý ten váš příběh, kdy Korok měl křivou tu nohu jednu přední, že jo, vykroucenou, a vy jste ho vlastně kupali, nebo vy jste u toho nebyl, já nevím. Byl jste u toho. A oni vám ho přidali jako přídavek, že jo, to. My jsme tehdy, to byl plevenářský podnik Motěšice, my jsme tehdy zháněli dostihový koně, zakládal se u nás dostihová stáj, předtím jsme tam měli parkourovou stáj, jsem začal na parkoury, začal jsem skákat parkoury, potom nás tak trošičku chytili ty dosti, měli jsme tam jednu kobylku, tehdy jsme ji koupili ve Žďáru, Odra se jmenovala, překážková kobylka, a tím jsme zatoužili po více koních. Tak jsme tehdy já s ředitelem a ještě s ředitelem Otáhlem a jeho syn, ředitel a já jsme jeli do těch Motěšic. Předvedli nám tam nějaký koníky, my jsme si vybrali tehdy Kámoše a Lásku. A k tomu teda ještě předvedli takového koníka, no, kterému, když jsem se podíval do očí, tak měl nádhernou jiskru a takový opravdu charismatický typ, ale bohužel měl vadu exteriérovou, ano, v karpálním kloubu vytočenou nohou a přikleklej, takže byl vidět, že to bude koník, který bude mít trošku určitý handicap na to skákání, ale zase byl z fantastické rodiny. Jeho máma Kosírie dávala vynikající už překážkový koně, měl starší bratry, a ten Kostgar, ten táta ty Kosírie, byl vynikajícím francouzským překážkovým koněm. A ten Astyanax, který byl zakoupený taky z Francie a byl partnerem ty Kosírie, tak byl po Djeblovi a to byl jeden z nejlepších světových linií, takže on ty krevní, ty geny tam byly fantastický. Takže... No dobře, ale jako on tím, že měl tu dovadu, nebo to, tak on drahej nebyl, že jo, vy jste ho... No, tehdy to bylo tohle, že teda dostal se takový přívažek, my jsme jim tam ještě poslali, tehdy tam měli deficit v krmení, jako je to v letošním roce, posílali jsme tam Vojtěžku, seno, jo, za tím otěžit, tak jsme získali tyhle ty tři koně za a to Koroka skoro jako, tak dá se říct, jako skoro zadarmo. Zadarmo, jako přívažek jako takovej k těm třem. No a kdo přišel s tou myšlenkou zkusit to teda, nebo z toho tak zkusili, když jste si ho přivezli? No takže koně přišli, to jsme teda, jsme začali s těma pracovat, jako s ročkama, jako narajtovali se, že jo, a teďka koníci opravdu, jak Kámoš, tak to byli hodně příbuzní. Ta Kalna byla matka, Kámoše byla sestrou Koroka. Všichni, nemůžeme to tady podírat ty rodiny. Vy vždycky se pustíte do těch rodin a jsme úplně vyřízení. To je chovatelská. Já vím, taková, ne, já to znám. No, já vím, ale mám. Že to je... To je hlavní informace. Ano, ale k tomu Korokovi, no. No a Korok teda začal ukazovat takovou tu svoji vůli, prostě měl chuť běhat, jako... No vůli jo, ale se... tak asi jste nevěděli, jestli no, to nebude no, dělat problémy, když bude skákat, nebo... To určitě jsme nevěděli, ale jako tou přípravou a tím tréninkem ukazoval, že teda on si jako trošičku pomohl tím, že když jsme začali skákat, takže on tam měl dřív ty zadní nohy jako jiný kůň. On doskočil napředek, ale už tam měl zadek, už se tak jako cichoval. On si to uvědomoval totiž. Jo. No dobře, a teď co? Zjistili, že je docela šikovnej na to, ano? Že měl jako, no ale no. Velká Pardubická, tak to je jiný záhul, no. Že jo? To ještě nebyl náš takový sen, my jsme chtěli mít zatím z něho takového. No a kdy jste přišli s tou myšlenkou? Až vyhrál svůj, ve 4 letech vyhrál, začal být překážky, až se s ním vyhrál první překážkový dostih, kde teda
prokázal, porazil velmi dobrý koně už překážkovi, tak jsme začali koketovat s tím, že bychom to zkusili v Pardubicích. Takže jste poprvé s ním šel v 68. ne? 67. jsem šel poprvé a to šel cenu Vltavy, kterou vyhrál. A ten rok jsem s ním vyhrál všechny ty kvalifikace, prakticky všechny dostihy, co v Pardubicích běhal, tak vyhrál. A velkou jste šli poprvé? A velkou jsme šli v 69. 69. Protože to se 68... taky oslavovalo tenkrát, tam běželi Rusové s těma svýma pakoňma, že jo? Ano, tam... Tam byla silná tehdy ekipa tady těch ruských tam přivezli koní. Ohromný koně, car koně. A oni hrozně chtěli do té soutěže přece, do té velké. No oni tam jezdili pravidelně, pro ně to byla taková prestiž a ve své podstatě západ jsme pro ně byli. Jo? Já vím, to o to krásnější bylo, že vy jste tam s Korokem vymlaskli. No a to byl opravdu zážitek. Tím se Korok stal takovým tím národním hrdinou. Stal se vrstová hrdinou. Ano, stal se takovou tu malou pohádkou potom dál jako to. No to bylo fenomenální, vy jste vyhráli, pak jste druhý rok šli taky, nebo to jste... Ano. Pak někde odštycoval, nebo co, že jo? Stál jsem na taxisu, ano. Na taxisu? Já se podařilo špatně odstartovat v rámci toho. A na malé vodě, jak se byl ta skrumáž, tak mě ho tam někdo zezadu zagalupoval, já jsem se dostal dozadu a teďka jsme najížděli akorát, kde v místě uprostřed, kde teda leželo za taxisem hodně pádu. Hmm. Takže Korok byl chytřejší jak já, takže zastavili, že abych ho tam snad churáka nahnal do toho. Jako, to ale byl ještě jiný taxis, toho pak upravili, že jo, tu skokovou hranu. Opravdu, no jednak ten příkop byl, tam se do toho příkopu dala velká skruž asi 1,5 metra a zasypalo se to, udělala se taková postupná hrana. Tehdy to byla opravdu obrovská jáma, 5,5 metru široká s ostrou hranou a předtím byl 2,5 metru ten živej plot, který ještě tam byly takové ty kmeny, ona to byla neprořezávaný, prakticky to byla zeď. Trošku, takže ty koně nevidějí, kam doskakují. No, tam se musí zvolit ta správná rychlost a ta výška toho plotu, toho koně, jako když se zvedne, letí, tak to přeletí. No. Tak to přeletí. No a pak jste to vyhráli ještě... Ještě dvakrát. No, pak teda jsem musel dokázat, že Korok má srdce, tak jsem to najížděl jako první a skočili jsme jako první v dalším ročníku. No. Vy jste jeli první na taxis? Ano, to jsem nechtěl nic podcenit, tak jsem prostě šel vepředu, aby nebyl nějaká kolize. Ale, no a Korok se pak stal teda jaksi váženým koněm. My tady máme tenhle dojezd, podívejte. Ano. Jestli poznáte, z kterého je to roku, já ne. To je s morem, ano. To je z roku, myslím, tady je můj švagr horolezec a běžec, tady blbne. No blbne, jde do dráhy, že? No, tady mám to, jo. Tak to je, no, to byl, to jako... Bylo to jste vy, ne? Třetí vítězství, ano. To je to třetí. A tady je Karel Benč, který potom s morem vyhrál dvakrát. Aha. Mě, no. Tohle je Korok, že jo? No, to je Korok. No a on se pak stal, ale pak se stal chovným řepcem, že jo? On ještě teda prakticky odcházel v 11 letech, dá se říct, v plné síle jako do chovu, protože jsme chtěli, aby ten Korok žil věčně a to může žít v krvi pokračování těch ryba, takže dostal takové. No, ale to se taky nějak zkoušelo, jestli to nebude mít dopad, ta jeho vada, že jo? Protože tady se střetli odborníci, že teda tahle ta vada, tehdy mi nezařadili, nebo symbola... Tady je to vidět. Ano, tady je to vidět. Ano, tam je to krásně vidět, jak... To je něco, Václave, jako máte vy. a s tím dokázal vyhrát 25 velkých dostihů. 25 velkých dostihů. Ano, většinou kvalifikace a 3 velkou z toho. No. Ne, pro mě Korok jako obří postava z koňského světa. Ale tady je. To je poslední těžký skok, velké pardubické Havlův skok, kde teda už ty koně jsou hodně unavený a často je tam hodně bejvávalo hodně pádu. No a tak vy jste ho pak měli v chovu. Ano, takže... A on se dožil vysokého věku, asi 20 let nebo kolik? On se dožil, ano. 20 a za 20 let, no a ještě jsem měl takovou... Tady je to zase vidět, že jo? No, to už je vidět, že on byl i přikleklej v ty druhý trochu, tam to bylo úplně, jo, ta pravá noha. Taky když jsme udělali korektoru kopyt a podkovy, tak už se klečelo u něho, už tu nohu měl jenom takhle opřenou, už se nedal jako, tam ještě přišla artroza, už se nedal jako ani pořádně okovat. A jak jste si to vysvětlovali, že je to takový kůň s tou... No tak jsou to geny. Byla geny. To krev, dobrá práce, věřili jsme jeden druhýmu, moře tréninku a podařilo se to. No. A ještě mám na něho nádhernou
jsem měl nádhernou vzpomínku, protože já jsem, tehdy mě zlákali Slušovice, abych tam přijel trenéra, závojiště se tam stavilo nový, tak jsem odešel a když jsem ho navštívil, tak za mnou přišel, tak do mě šprtnul hlavu a odešel. Vůbec Korok. Ano, vůbec se se mnou nebavil. Nezajímal jsem ho. A pak jsem měl jezdit do Vídně, který polského koně Jedlinsk nějaký. A oni ti Rakušani neměli ty překážkové dosti moc rádi. Hmm. Takže byla domluva, že tam přijedu ve čtvrtek a ještě pozvali anglického jezdce a měli jsme předvést, byla tam televize a my jsme skočili z 8 nebo 9 skoků. Ukázali, že teda, když je koň připravený, že je to bezpečný, že je to hezký, tak tohle. A když já jsem tam prostě jel, tak jsem jel kolem, jel jsem kolem ty farmy Šinkvic, no a asi jsem už byl asi 100 metrů za tím, najednou noha mě šla sama na brzdu, jsem musel zastavit, teď jsem couval, z pátých 100 metrů zajel jsem na tu farmu, jo, šel jsem za ním, do toho boxu, on za mnou přišel, tak měl se ke mně, já jsem si sedl žlabu, přišel, dal mě hlavu do klína a teď jsme tam asi 20 minut, půl hodiny vzpomínali a slzel jsem. No a já sedl do auta, odjel a jel jsem teda prostě na ty hranice, tam mě poznal nějaký ten policajt, ten celník, je pan Chaloupka, tak jsem, to, co jsem ztratil, tak mě propašoval, že jsem tam byl minutu za to táče na ty hranici, no vlastně jsem projel, abych stihl teda tam to natáčení v tom Freudenau ve Vídni. No a pak jsem teda zůstal do toho neděle, jezdil jsem dostih, vyhrál jsem ten dostih a když jsem se vrátil jako domů, tak jsem se dozvěděl hodně smutnou zprávu. Skoro roka, asi za, jak jsem odjel, pustili do výběhu. On se rozeběh, vyskočil, zlomil si krček a musel ho uspat. Takže jsem měl takový nádherný rozloučení. Rozloučení. Zále, to si teď řekněme, jak jste mluvil o těch původech, já to ano. Pamatuju, to se pořád probírá, to je u koní alfa, omega, na to se kouká, ono pak někdy se to nenaplní, má dobrý původ a není to zase takový. Většinou se to třeba nenaplní. Ale furt se na to kouká ale hrozně, musí, že? Musí se na to koukat. To si hrajete trošku, jak si říká, na Pána Boha, jo, to znamená, vidíte ty pedigry, ty papíry tady, ty linie řepčí, mateřská rodina a teď si chcete prostě vytvořit podle krve si chcete vytvořit to ideální jako stvoření. To stvoření. No, protože ono ani nezáleží, kolikrát si myslíte, že teda připustíte na malou kobylu velkého řepce a myslíte, že to dá velkého koně, nebo že tohle. Ale záleží to na té krvi. Na té krvi. Jo, ani ne na tom exteriéru tak. Hmm. Že ten potomek to, to... No ale zase je pravda, že pak řada těch řepců má řadu vynikajících no, je, potom. Jsou světoví řepci, jsou prostě, jsou řepci, kteří jako přenášejí jako a já, když jsem byl mladý, tak byl takovou hvězdou Masis. Ano. A já vždycky jsem si říkal, že bych chtěl být Masisem. Ano. Měl na šťastě 250 říbat měl on. Tak je, to, tak je o vás známo, že jste dobrý plemeník, ty čtyři no. Synové, který máte. Jako... Jo, ale já vůbec, řepčí, já viděl párka plemeného řepce a byl úplně fascinován, říkal jsem si, to je můj život vlastně, to, co bych chtěl. No, je on to stál, ideál. Břicho měl až na trávu, jenom žral a občas no. Mu ukázali klisnu a on dělal, že teď ještě ne. No. Oni jsou s nima problémy, že jo? Ale jsou problémy, ano. No, on je línej pak, přežraný. No, a... Já to viděl a pak ještě musel ponoukat a ještě se musel mu pomáhat kolikrát. To jo? Já byl u toho. No, ale třeba Korok byl taky vybíravej. Taky? Jemu se, on, jak takzvaně se říkal, neraz skákal na mlíko. To znamená, kobla, která měla říby, měla tohle, tak se mu třeba nelíbila. No, no. Ale já měl na něho nádhernou fintu. Jo. On byl takzvaně, já jsem tam měl, jo, to byla dcera, jak jsme řekli, tu Luska nějaká, ona byla polukový, bílá, krásná kobylka taková. A on byl do ní úplně zamilovaný, udělaný. Takže když prostě jsem nechtěl čekat, já nevím dlouho, to pan počkat, tak jsme vyvedli kobylku, postavili z druhé strany prubáku, tady tu, kterou měl připustit, jsme postavili a on ji viděl, takže na tuhle skočil, tam k té hlavou se mazlil a odevedl svoje... A odvedl svoji práci, jako. A na druhou stranu celý život jsem měl hrůzu, abych nebyl takzvaně průbíř. Mohl byste to vysvětlit trošku? To je hodně smutná funkce. No a popište to. Ano. To je ještě horší než trubec, Václave.
to si možná někteří vzpomenou na nějakých svých 15 let, jo? Kdy takzvaně byli trošku jako by ten průbíř. No, popište průbíře. Takže průbíř je ten, který se přivede klicna, aby se poznalo, že teda má opravdu tu správnou řídí, tak on ji tam rozebírá, postaví se, je šton, ten hřebec si tohle, kobylka teda si jako najednou dá říct. No on si myslí, že ta kobyla bude jeho. Že bude jeho. No a teďka, až jsou v nejlepším, kobylka je připravená, jako odvedu a přijde ten masis a skočí. Přijde ten plemeník. No, přivedou z louky přežranýho. Ten jí má připraveno a tam to vlečou úplně rozvášněnýho pryč. To je tak trošku jako s tím trubcem, jak tady... Co jsi vždycky říkal, ale on život chlapa, buď může být průmířem nebo plemeníkem, jako je to taková volba teda. Ale pozor, on ještě vnuk Koroka vyhrál Pardubickou, ne? Nebo Peruán, ano. Peruán. Ano, to byl vnuk Koroka. To byl vnuk, že jo? Ano. Ale za Koroka, za celou tu story, ještě jednou moc díky. Já děkuju. Václav Chaloupka. Dámy a pánové, to je pro mě všechno. Těším se s vámi za týden na Skanobu, tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.